Znám, děkuji moc, že jste tady. Přijel jsem dneska nejen já, ale přijeli se mnou i mý dva přátelé. Z nedaleké Varšavy přijechal Robert Kušnierský. A tady k těm bicím, normálně bicí bývají vždycky schované vzadu, ale já jsem holky schválně ty bicí dal dopředu, abyste si ho užili. Je to sympatický, erotický, z Plzně přijetí Pavel Plánka. Tak, my jenom počkáme, až se tady vyřeší nějaký problém. Babi, sedejte. Šup. Kde je problém? No. Nevíš, ke kterému si sednout, co? Je to dobré. My jsme přijeli z Varšavy, z Plzně, já z Ostravy, a děcka mezi náma, je to všude podobné. U nás na severu běhají mamuti, ale v Ostravě, ale do Prahy daleko a pambu vysoko. A já vím, že mnozí z vás tady to máte podobně. Do Bratislavy daleko, pambu vysoko. Co si člověk neudělá, nemá. Píseň o tom, jaké to je u nás na severu. Stojíme heru, kurvometry od Valeru, tak se žije tu.